Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Vítá vás Natálka I a mamka. mamka Lenka. Dneska pro vás máme ukázku panenky. Balová. Budeme rozbalovat. Tak jdem na to? Jo. Tak já vždycky jenom malinko to načnu, aby Natálka to mohla roztrhnout, protože ono to jde těžko, ten zip pro ní, tak. Ale já to umím. No vím, někdy ti to jde dobře, tak uvidíme, jak ti to dneska půjde. Uvidíme, uvidíme. A rozbalu, jo, tam už je vidět kousek. Dávej, já to budu tady dávat na zem. Ty já to nejde to. Nejde, ještě musíš najít ten zip? Zip. A musíš zipem, jinak ti to nebude. Okay. Tak ukáž, já ti pomůžu, okay. Jo? Ukáž. Já to udělám, já to umím sama. Zipem. Natálka furt chce sama to dělat. Viď? A já nevím ten zip. No a ona neví, kde je ten zip a nenechá si to ukázat. Tady je zip. Tady. Tak, tady tenhle zip ještě, tenhle ještě nemáš hotovej, tenhle zipík, hele, tenhle a už ti to půjde, níž? Tak, teď to celý rozbal a budeme na dalším zipu. Okay. Tady, tak. Ukáž, a máme tam nějakou samolepku, vlasy, nějaký šminky. No tak uvidíme, co z toho bude, uvidíme, uvidíme, dáme pryč obal. A děláš to zipem? Nebo to tam zase někde motáme, motáme. Ukáž? No počkej, počkej, to tady budeme motat. To tu budeme asi do večera. Ne, ne. Ne, ne, myslíš, že nám to půjde? A už našla zip? Už jdeme na zip. Tak to bude rychlý. Teda koule je černá. Tu jsme ještě nikdy neměli půlku koule černý. Vždycky modrou, růžovou. Ale půlku černý, to bude. Takové palet. Jo, povedlo se nám to, máme to. Tak ukáž. Okay, pojď to. No, tak okay. Tady, pojď. Tak to tě asi nepůjde břichem otevřít, víš, že jo? Tak, tady ti to dám a můžeš vybalovat. Tak já se podívám tady na to. Jo, tak tady máme. Co tam máme? Co to tam bude? Takovýhle panenky a z druhé strany. Nějakou z těchto těch tam doufám teda budeme mít. Takhle, ano. Tak jo, jdem na to. Tak to nepotřebujeme. To je vyhodíme. To nepotřebujeme. A tady máme ty věci. No, light glitter se to jmenuje, takže to bude se třpitkama. To bude asi nějaká třpitková, vlasy bude mít asi třpitkový. No, jaký boty. Tak až to vždycky také natrhnu kousínek a ty to můžeš. Tak, a vybaluj. Ukaž nám, co tam bude. No, trhej pomalinku. A ukaž nám, co tam. Je, tam je takovýhle malinký náram. Ještě. Co to je? Dudlík! Ježíš, dudlík! Takovýhle malinký, ale krásný stříbrný náramek. A já mám dudlík. Malý dudlík, ten jsem teda ještě neviděla, že by měli. To je teda, asi bude nějaká třpitková. Podíváme se tady, jestli tam je nějaký dudlíček. Dudlíčkem tady žádná není. Tak jdeme dál. Vybalíme další. O, Natálka nám to ukáže, co tam je. Ukáž, ukáž. Neschovávej to, ukáž nám to. Co to je? To je na baterky. A zmáčkni to. A uvidíme. Jú, ono nám to svítí, koukejte. Ono to svítí, ukaž to takhle, no, jak to svítí. Ty, to jsme ještě neměli. To jsme ještě neměli takový doplněk, ještě svítivý. O, tak to je super, taková baterka. No, uvidíme, na co to bude. Uvidíme, já se ještě podívám tady, jestli tady něco v náhodu. Na panínku. My budeme nasvicovat vlasy, šaty. Jaký tam bude pití. Bude tam pití? Mm-hmm. Tak počkej, to roztrhnu, natrhnu.
Takže to budeme nasvěcovat šaty. Budeme měnit oblečení. To je krásná. Tak to ukáž viděl. Takováhle. A taky má třpitky. Takovýhle třpitičky tam má krásný. To je taky moc hezká. Co tam bude? Bude brečet. Brečet. No uvidíme, co z toho bude. Jestli bude všechno, nebo jenom něco. Já se v tom furt ještě nevyznám. Uvidíme, co tam budeme mít. Tak zase natrhneme a můžeš ukázat, co tam. A bacha na to, to jsou malé botičky. Takováhle jedna malá růžová botička. Je malá. Ale ta je krásná, malinká. A druhá, máme dvě, tak to jsme rádi. Dvě. Tak co dál? Tam má ještě ten žlutý jeden. Jo. Tak tam bude asi, co by tam mělo být teď? Co jsme ještě neměli? Co jsme neměli? Oblečení, šaty, ty jsou, ukaž je, ty jsou černorůžový šaty, krásný, a já už to vidím, ona bude, jedna půlka budou šatičky, to je jako holčička, a druhá půlka, to má jako sako, mami, na. Smoking, na, mami. To bude jako kluk, holka kluk. To nevím, teda je zvláštní. Tak natrhneme poslední, jen se podíváme, co tam teda máme. Za Evol panenku. A já se nekoukám. Nekoukám. Ty, ona tam byla takhle. Ona měla takhle natažený nohy, tak je zdáme zpátky. Má krásný žlutý vlasy teda. Takovou ještě nemáme se žlutýma vláskama. To je krásná. A tak ji oblečeme, pojď, zkusíme to. Já jí to dám teda, ty šatičky a sako. Zvláštní teda má, to je nějaká nová Elol. Dudlíček jí dáme a dáme jí taky náramek, proto má jeden náramek. Botičky, teda takový. Je, máme. Pětí, ale teď mi schválně... Chcem kouknout, jako když to nasvítím, ukáž, nasvítím tyž. O, ale to je krásný, vidíš to, jak se to třpětí, to je úžasný, to ukáž. Vidět. Ale nevím, jestli vy to uvidíte, jak se to třpětí, počkejte, já vám to taky ukážu. O, dudlík jsme ztratili, ale no, ale je to vidět, krásný. Podívejte, hele Natál, podívej se, to je krásný, jak se to třpětí, vidíš to. Ukáž, já to počkej, já zkusím ještě tu druhou stranu, jestli to taky něco. Ta druhá strana, počkej Natálko. Ale jo, mění to, vidíš, má tam takový flíčky, vidíš, mění ty šatičky. Ukážu vám ještě druhou stranu. Ale ta je taková světla. Počkej, ano. Jo, já to jenom ukážu na dálku. Ale tahle strana tak krásně vidět. Opravdu je třpitková, je to krásné. Teď se na to podívej ty, jak to je. Já se podívám tady na papír, která to byla. Máme jí tu. Máme jí tu, je to ona, ano, tady tahleta. Tahle je to, tahle ta. A co ona nám bude dělat? Ona nám bude asi dělat loužičky. Protože tady jsou brečí, z očička, z pusinky, fluše a tady ta má obličej. Ajaj, něco se stalo. Tak to bude dělat loužičky. Ukáž, podíváme se. No jo, bude nám asi čůrat. Tady ta nám bude čůrat. Takže příště děláme přece to video s vodou, kde vám všechny ukážeme, jestli měněj, nějaké oblečení nebo něco mění, nebo jestli čůraj, nebo jestli nám budou brečet, nebo flušou. Tahle ta bude určitě čůrat, ta bude určitě čůrat. Je moc krásná, je to úplně úžasný, jak se to třpití, to je úplně úžasný. Podívej, jak se nám to krásně třpití, to je krásný, taky fialkový to dělá ty třpitky. Takže jsme u konce, všechno jsme vybalili, nic nám nezbylo, má krásný ještě pití k tomu, to máme další, že jo? A zase příště, uvidíme. Mějte se krásně, ahoj, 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 Natálko, čau, čau.